Vídeo. Už asi běžel. Jdu do klidu. Ty říkal, než by ráno, vole. Já jsem zašel. Ne, nezávěděl. Pak auto. Jo. Tam je to dobrý. Jak ty? Ty vám jsme dlouho neběželi, já se nemůžu. To prděl, brát. To neslyšel? Ne. Máš divný okno. A když jo? Ty vole, já ho navidím. Já jsem se zrovna střídal. Doufám, že nebudu lejt. Jen už. Ne. Nic. Ty nebych šápal v tom křídu. Dobro. Vysílačí baterky, mám všechno. Ale jaký ho západej. O, takové pohodička. Jsi se spletli na útvaru. Je to. Oni pustují žádnou záku.